Prawie nesesna do czysta wyparzył na pokój nyni. Zahledzie takie, ani widzianie snu nie nawszyły. Hele, to mnie tak napada, náš prvěda vždycky dává, čo nemohol byť do dnešním sáku dole přízemí. Náš děda uměl tančit? To slyším poprvé. Slyšíš každý den spoustu věcí poprvé, co? No, a myslíte, že by dneska dokázal to? No tak dneska už asi ne. Ale kde si by ukázal fotky ze svých tanečních vystoupení? Je, to bych ti navíc. Není nic jednoduššího. Myslím, že album s fotkami má u sebe na potok. Tak povídej, co jsi třeba chtěla? No, moc jsem si toho prohlédnu nestačila. Ale na vrchu byly třeba fotky z nějakého tance u rakety, nebo nějaký barevný tanec. Spousta dozuchaných tanečníků v barevných kostýmech. Ale tam už pradědeček netančil. Možná by vymýšlel choreografii. Musím zeptat, pojďte, my ho můžeme najít. Jo. Začíná první normalizace. Režim pod dohledem Sovětského svazu opět utužuje poměry. Dochází k dalšímu zavírání a pronásledování režimu nepohodlných lidí. Odpor postupně slábne. Na proces proti okupaci se postupně opolují Jan Palach, Jan Zajíc a Evžen Bos. Do emigrace odchází 10 000 lidí. V roce 1977 nespokojení občané podepisují chartu 77. Prezidentem je Ludvík Svoboda, který je vystřídán Gustavem Husákem. V roce 1991 je otevřen první úsek dálnice D1. V Praze začíná jezdit metro, mám jaderné elektrárny, vyrůstají velká betonová sídliště, Česká televize už má dva kanály a vysílá porně, spousta lidí musí vycházet do samizdatu, jsou natočeny nesmrtelné komedie Mladešku pod jedem Bell či Na samotě u nožku. A jak si představujeme tanec v tehdejší době? Hodina bývá dlouho trpělivá a potom oblíbí. Pátá, a tak to zpívám slova mlčenlivá o tom, že pomíjí. Českoslovenští volejbalisté a házenkáři vyhráli zlatou medaili na mistrovství světa.
Pro prioritaci 68 Jiří Raška v závodě na střední mužku získal pro Československo první zlatou zimní olympijskou medaili. V letech 1972, 1976, 1977 se hokejoví fanoušci dočkali titulu mistrů světa. Roku 1973 Janu Kodešovi se podařilo vyhrát nejslavnější turnaj Wimbledon. V 60., 70. a 80. letech minulého století nazbírali chlapci Jan a Jindřich Pospíšilové 20 titulů mistrů světa v polové. Děkujeme za pozornost a brzy na viděnou. Thank you.